Vážení spoluobčané, hovořím k vám 8. července, to je 14 dnů po okamžiku, kdy se v podvečerních hodinách Lužicemi prohnalo ničivé tornádo, které obrátilo poklidný život v naší obci vzhůru nohama. Byly tímto tornádem zasaženy ulice Velkomoravská, ulice Důlní, lokalita na Ploštinách, byly zasaženy Kratiny ze všemi sady, vinohrady, byly zasaženy průmyslové areály Moravských naftových dolů firmy Grossbecker a ty následky jsou šílené, škody jsou ve 100 milionech. První etapu prací, které spočívaly především vůbec k zjištění toho stavu, k zajištění budov, případně k demolicím těch budov, k vyklízení celých obrovských lokalit, k zprůjezdnění těch lokalit, ty máme za sebou a vstupujeme do etapy číslo 2. Mám-li tu první etapu nějakým způsobem zhodnotit, chtěl bych poděkovat jednotkám integrovaného záchranného systému, které tady u nás působily, ať už to byly jednotky jihomoravských hasičů, ať už to byly jednotky hasičů z jižních Čech, z Karlovarského kraje, ze Středočeského kraje, ať už to byly speciální jednotky s speciální technikou z Hlučína, které dělali ty těžké práce, demolice objektů. Patří jim obrovské uznání, obrovský dík. Byla tady policie, byla tady armáda, byli tady zdravotníci, byli tady záchranáři. Všichni tito lidé, myslím si, že obstáli. Obstála i nemalá část obyvatel Lužic, ať už jsou to ti lidé, kteří byli zasaženi a kteří byli tím tornádem postiženi, ale i řada dobrovolníků, kteří zajišťovali práce tady v tom stanu před Sokolovnou, kde usměrňovali ty dobrovolníky, přijímali požadavky. Ať už to byli zastupitelé, kteří v různých místech té obce pomáhali s organizací těch dobrovolníků a s zajišťováním těch prací. Ať už to byl celý tým, obrovský tým lidí, většinou žen, od mladých až po seniorky, které se staraly o bezvadné a bezproblémové zajištění, zásobování těch jednotek i těch dobrovolníků jídlem. Ať už to bylo tady na Sokolovně dominantně, v jednu fázi fungovalo zásobování na tabačárně, fungovalo zásobování ve školní jídelně, fungovalo zásobování v prostoru školy. Takže obrovský dík, zvládlo se obrovské množství jídel v řadu stovek těch jídel denně, ať už to byly snídaně, ať už to byly obědy, ať už to byly večeře. To jídlo, které tady bylo vydáváno na těch místech, které jsem uváděl, samozřejmě bylo i pro občany z té zasažené oblasti a pro ty dobrovolníky, kteří tam pomáhali. Takže znovu opakuju, jestli se někde někomu nedostalo, nebo byl tam nějaký problém, nebylo nic jednodušeného, že tady nahlásit, přijít na Sokolovnu a bylo to i hned vyřešeno, protože to jídlo k dispozici bylo. Co jsem říkal už na začátku, mrzí mě, že i lidé, kteří zasaženi nebyli, kde jim šla elektrická energie, kde měli kuchyň v pořádku, kde mohli vařit, tak si chodili s 3-litrovým hrncem pro polívku. My jsme zpočátku neodmítali, protože na to nebyl čas, ale postupně prostě se z těch našich dobrovolníků stali i ti nehodní a ti zlí, kteří prostě museli říct, ne, to je určený pro ty a pro ty, pro vás to není, protože bydlí v nezasažené oblasti. Doufám, že to normální člověk pochopí a kdo to pochopit nechce, toho nemám ambice o tom nějakým způsobem přesvědčovat. Bylo to určeno pro jednotky integrovaného záchranného systému, pro dobrovolníky, pro ten tým, který se kolem toho celý pohyboval a pro lidi a pomocníky v zasažených oblastech. O ty postaráno bylo, zatím si stojím a co bylo zatím, co bylo dál, to už necháme ve fázi fantazie a různých sociálních sítí. Přiznám se, že nejsem zastáncem nebo nejsem účasten na žádné sociální síti, nemám Facebook, nemám tyhle ty věci, jdou mimo mě, nemám na to ani čas, ani kapacitu a diskuze tam nesleduji, nicméně některé informace se ke mně dostávají a vím, že tady vzniklo několik kauz spojených dominantně s obědy a se stravováním. Vím, že tady někdo psal, že prostě že Lužici malem hladoví a kontaktovali nás z mnohem postiženějších Moravské Nové Vsi, že nám dovezou jídlo, aby jsme vydrželi a nehladověli. Chci říct, že považuji tyto řeči a tyto informace za naprosté podlé lži, že naprosto odmítám a že kdo je šiřitelem těchto zpráv, tak posloužil jenom a jenom špatné věci a zlu. Šířil informace, šířil poplašné zprávy, které lidi vynervovali a úplně zbytečně a hloupě. Jestli někde někdo zůstal bez jídla, já to připouštím, že mohl někde takový individuální případ být, ale
všechno fungovalo, všechno bylo řádně zajištěno. Základní místem, kde byl centrum tady tohohle, byla Sokolovna, kde jsme od externích dodavatelů, kteří to dělali do značné míry zdarma, dělali to po určitou dobu v rámci sponzoringu a v rámci pomoci, byl to jejich příspěvek tady této situaci, tak jsme byli naprosto nadstandardně zásobováni. My samozřejmě budeme muset ještě nějakou dobu tuto stravování držet, ale bude to v jiné podobě. Budeme to držet pro ty skupiny jednotky dobrovolníků, kteří tady budou, ale bude to úplně jiný počet než před týdnem. A potom musíme ještě na přechodnou dobu zajistit i samozřejmě zásobování těch lidí, kteří bydlí v té zasažené oblasti a kteří momentálně nemají možnost se nějakým způsobem stravovat. Ale i tuto věc budeme postupně utlumovat s tím, jak budou ty podmínky k tomu životu a hlavně jak bude obnovena elektrická energie, tak budeme samozřejmě i toto nějakým způsobem eliminovat a snažit se, a myslím, že to bude i pro ty lidi důležité, aby se i oni dostali do nějakého normálního režimu, aby i oni prostě začali ten svůj život mít v nějaké struktuře a v nějaké skladbě, jak byli zvyklí, byť to bude asi v nějakém provizoriu. Jsou tady zajištěny na nejbližší dny a týdny i psychologové, protože si myslím, že ten problém ještě psychologicky a duševní a nějaký emoční ještě před řadou lidí je, takže bude tady tahleta služba, ať už po linii policejní, nebo po linii hasičské, nebo po linii nějakých dobrovolníků a těch spolků, bude tady zajištěná, aby jsme i na tuto věc nezapomínali, protože řada lidí, hovořím s něma a vím, že ty nálady se mění ze dne na den. Od nálady prostě jo, zvládneme to do naprosté deprese a zase druhý den obráceně, takže ta nálada u těch lidí je rozkolísaná a i na tohle to myslíme a i tohle to chceme mít pokryté, zajištěné a budou o tom lidi informováni. Chtěl bych vás všechny požádat o skutečně trpělivost, o zachování chladné hlavy, aby jsme nepanikařili, protože nervozita, panika a nějaké zmatky nepřispívají na jaksi tvůrčí náladě, na atmosféře a snažíme se, a věřte, že stojím si za slovy o tom, že všichni tady na úřadě, i ten tým dobrovolníků, kteří tady pracovali, nebo pomocníků z řad zastupitelstva, nebo z řad skutečně dobrovolníků, dělali maximum pro to, aby vám vyšli vstříc. Že to někdy nešlo, že to šlo komplikovaně, že to někdy nevyšlo, nebo že vám nemohli vyjít vstříc, to se všechno mohlo stát, ale dám ruku do ohně za to, že to všichni dělali s dobrou vůlí a ne s přístupem, aby se na vás vykašlali. Toto si myslím, že takhle nebylo, není a ti lidi udělali skutečně maximum a věřím, že tomu tak bude i nadále. Prosím vás o pochopení, že i my máme nějakou kapacitu, že i my máme nějaké možnosti, že vzniknou nějaké administrativní komplikace, protože do toho vstoupí dříve nebo později i nějaká podstatná administrativa a zároveň vás chci upozornit na jednu podstatnou věc. I přes to tornádo, které se tady prohnalo, neustále platil nějaký zákonný stav. My jsme byli v nějakém krizovém režimu, byli tady vstoupili v platnost vyhlášením stavu nebezpečí nějaké krizové zákony, ale neustále platil zákonný stav, byť třeba v některých těch věcech jinak než jsme byli zvyklí. Bohužel, a říká se mi to nerad, ale byli i mezi námi, i mezi Lužickými, byli lidé, kteří se chovali jako hyeny, kteří zneužívali situace, zneužívali zmatku, který nutně ty úvodní dny potom tornádu poznamenal, takže si brali prostě věci, které jim vůbec nenáležely z nezasažených oblastí, chodili na jídlo ti lidé, chodili si pro nějaké pomůcky, chodili si pro dary, které byly tady uvedeny. Říkám to bohužel, těch lidí nebylo málo a opět nebudu jmenovat, ale skutečně chovali se jako hyeny a chovali se naprosto nezodpovědně. Na tyto lidi hrdý nejsem a jejich chování zcela odmítám a beru jako velice nízká, velice podlé. Takže ukázala se ta vlídná, ta dobrá tvář Lužic, ale ukázala se i ta druhá tvář. Je potřeba, aby jsme o tom, že máme jednu i druhou tvář, věděli. Na to první jsem hrdý a jsem hrdý na to, že můžu těmto lidem dělat starostu. Ta druhá tvář je zahambující. Vstupujeme do další fáze, která bude náročná, která bude složitá a která už bude více individualizovaná. Jednotky integrovaného záchranného systému v tomto okamžiku nás opouštějí, odjíždějí, ta velká technika už tady nebude a zůstaneme tady v tomto okamžiku sami. Budou nám asi chodit pomáhat tu a tam nějací dobrovolníci, tu a tam si někdo z nás pozve nějaké kamarády, známé, příbuzné, aby mu pomohli, ale v podstatě v tomto okamžiku už to bude o nás, bude to o Lužických, bude to o těch lidech, kteří o ty domky přišli.
Obec se bude snažit samozřejmě být nápomocná těmto lidem, ať už to bude poskytováním materiálu, poskytováním nějakých věcných darů, které jsme obdrželi. Toto všechno poběží i nadále v nezměněné podobě, ale to gro prací se přenáší už dneska na ty postižené, na ty, kteří prostě o ty domky přišli nebo o části těch domků přišli. Bude to hodně o nich, o jejich nasazení, o jejich schopnostech. Vím, že k dnešnímu dní některé občany, včetně mě, protože i já jsem byl zasažen tím tornádem, bydlím v Důlní ulici a přišel jsem o střechu a o celé patro, takže mě se to nějakým způsobem dotýká. Vím, že v tomto okamžiku ne všude ještě jsou napojeny přípojky elektrické energie. E.ON o tom, nebo společnost EGR dneska o tom ví, dělají všechno pro to, aby ty objekty byly co nejdříve napojeny a je to i naše maximální snaha. Zástupci jak EGD z hlediska elektrické energie, tak z hlediska plynu byli chodili na štáby krizové, které tady byly, takže oni jsou se situaci jednoznačně obeznámení, vědí a dělají všechno pro to, aby ty přípojky byly co nejdříve. Já bych chtěl ocenit i takovou jsou to možná maličkosti, kterých si lidé moc ani nevšimli, ale najednou se objevily, ukázali se, že to může jít. Konkrétně třeba lidi v některé části obce začali sami sekat poměrně velká prostranství veřejné zeleně a tím odlečili našemu Lutesu. Je to možná drobnost, ale prostě pomohlo to, že ti chlapi se mohli věnovat z toho Lutesu úplně něčemu jinému v té zasažené oblasti a jsou takové drobnosti, takže taková ta občanská solidarita fungovala a i za ty maličkosti, které jsem si všímal, tak za ně děkuji. Co se týče školských zařízení, ta naštěstí nějakým způsobem zasažena nebyla, takže mateřská školka, škola, družina od září by měly normálně fungovat v režimu, který předpokládám, že bude normální. Teď vůbec úplně odhlížím a vynechávám problematiku covidu, protože to teď v Lužicích nemá prostor a není tam žádné místo. Co se týče zdravotnických služeb, víte, že bylo zasažené to zdravotní středisko a dneska už vlastně neexistuje. Platí to a my jsme 24., když to tornádo přišlo nebo než přišlo, tak jsme uzavřeli veřejnou zakázku a bude se podepisovat smlouva a 24. července by měla být tato investiční akce zahájena a by mělo by to být zároveň nějakým symbolem, že měsíc po ničivém tornádu začíná. Máme prostě ze země budovat v některých aspektech a v některých momentech nové Lužice a to zdravotní středisko by se mohlo stát nějakým symbolem. Doktoři jsou s tím srozuměni, informováni. Lékaři, s kterými jsem hovořil, a přiznám se, že jsem nehovořil se všema, tak v tomto okamžiku mají nějakým způsobem náhradní prostory zajištěny v Hodoníně, někdo myslím v Dubňanech a praktická paní doktorka by měla ordinovat tady v Lužicích. Řešíme ještě, jakým způsobem to bude, jestli to bude v nějakém mobile house, nebo to bude v nějakém obecním prostoru, v nějakém provizoriu, ale i o tu věc se chceme postarat, aby v nějakým způsobem v nezměněné podobě fungovala. Obec otevřela hned v první den, hned v pátek 25. otevřela transparentní účet, kde se shromažďují nějaké finanční prostředky a není jich málo všem dárcům, ať už to byly různé obce, soukromníci, firmy, patří dík a určitě, jak bude na to větší klid, budeme s těmi největšími dárci komunikovat a budeme jim samozřejmě i děkovat. To je všechno před námi. Chci říct, že tyto finanční prostředky budou rozděleny v nějakém poměru mezi postižené občany, budou asi nějaké kategorie, nebude to nějakým způsobem jednotná sázba, jednotná částka, ale bude to rozděleno na několik kategorií podle míry toho poškození. Určitě nebudeme se vůbec bavit o žádných černých stavbách, že by byly nějaké kompenzace za černé stavby, 100% ne, budeme se bavit jen o legálních stavbách, o zasažených pozemcích. Je to věc zastupitelstva, chtěl bych zastupitelstvo svolat někde na začátku srpna, abychom do toho vnesli nějaká pravidla, nějaký systém ty finanční prostředky mohli vyplácet a tím postiženým takto pomoci. Určitě k tomu dojde a můžou s tím postižení počítat. Další část finanční prostředků z toho transparentního účtu nebo z té veřejné sbírky bude použita na investice a potřeby obce, protože i ty jsou nemalé. Jak možná víte, bylo demolováno zdravotní středisko, byl zdemolován bytový dům, zasažen byl i prostor Lužáku a restaurace Lužák, taky přišla o střechu a jsou tam nějaké škody. Samozřejmě
je zničeno veřejné osvětlení, je zničený městský mobiliář nebo obecní mobiliář v té zasažené oblasti. Nevíme, v jakém stavu je kanalizace, musíme provést monitoring kanalizace, protože tam může být zanesena, různě propadla, protože se tady pohybovala obrovská těžká technika. Takže to jsou věci, které musí obec taky zajistit, aby fungovaly, protože to je servis zase pro ty občany, nejenom pro ty zasažené oblasti, ale pro všechny. Takže i tyto náklady budeme z toho transparentního účtu nuceni hradit a znova děkuju všem, kteří přispěli a pomohli tak, jak těm zasaženým a postiženým, tak té obci tyhle ty věci řešit. Dostal jsem ještě informaci takovou, ohledně, že jsme vylekali občany s nějakým letákem ohledně exekucí. Chci říct, že měli jsme všichni starostové čtyři, co jsme, to znamená Moravská, Nová Ves, Mikulčice, Hrušky a Zalužice, měli jsme schůzku právě s lidmi, kteří se těmi exekucemi zaobírají a tento leták se týká především těch, kteří jsou dneska v exekuci, jenom pro vaši informaci, v té zasažené oblasti nebo v těch zasažených obcích je dneska na 400 lidí v exekuci, přičemž někteří mají třeba i 4-5 exekucí. Já ty lidi neznám, seznamy nemáme, to nám nepřísluší, ale byla to snaha, aby ti lidi to nepodceňovali a ti, kteří tu exekuci nějakým způsobem mají, ta exekuce běží, tak aby tam využili ty kontakty, které na tom letáku byly uvedeny, aby ti lidi jim pomohli s tím, aby nepřišli o ty všechny dary z těch sbírek a o nějaké další finance, které se jim podařilo v tomto okamžiku získat, protože podle toho exekutorského zákona to nebezpečí tam je. Takže to byla pomoc, ne vylékat ty lidi, kteří exekuce nemají, ale byla to především pomoc a kontakt pro ty lidi, kteří v těch exekucích jsou. A z toho počtu, který tady uvádím a který se k nám dostal, je těch lidí nemálo. Takže nebojte se to využít, je to ve vašem zájmu, abyste i tyhle ty věci měli vyřešené. Přeju nám všem, aby to Lužice zvládly, aby to Lužice unesly, tu situaci není lehká, ale myslím si, že jsou všechny předpoklady pro to, abychom to dokázali společně. Přeju všem postiženým, aby se jim podařilo postupně ty objekty dávat do nějakého stavu, aby to bylo k bydlení, aby do zimy nebo do nějakých podzimních plískanic měli ty baráky pod střechou a mohli nějakým způsobem fungovat.